Bylo to vlastně asi měsíc úplně před začátkem ligy, takže jsem nějak doufal, že to třeba stihnu, protože jsem ještě nevěděl, co s tím mám nebo nemám. Ale pak ty prognózy úplně jako nebyly úplně optimální, nebo trošku jsem se bál, že budu muset i na nějaký zákrok. Mm-hmm. Naštěstí se to teda vyřešilo tak, že na zákrok jsem teda nemusel, což jsem rád, že se do toho nemusel šahat, a postoupil jsem na nějaký dvě injekce, které by to měly zalepit a udržet to koleno, takže musím říct, že teďka to drží, koleno mě nebolí vůbec, a takže doufám jenom, že to vydrží. Úplně z nenadání, z ničeho nic, žádný nějaký souboj nebo špatně, že bych došlap, prostě mě tam píchlo a od té doby při každém zapření do té nohy jako to čím dál tím víc jako by bolelo, a že jsem měl trošku strach, ale jsem rád, že to takhle dopadlo. Dá se říct asi 10 dní, no. 10 dní. Od minulý středy jsem se vlastně připojil k týmu. To byl první trénink, co jsem s nima absolvoval, nebo čtvrtek asi. Takže teď to bude přes týden vlastně, ale už předtím jsem jako asi pár dní běhal, takže nějakých 10-14 dní jsem nějaký jako už těžký zátěží. Co se týče třeba fyzicky, tak se cítím dobře nebo takhle, že jsem se bál, že budu mít nějaký jako uči klukům, ty toho naběhali v té přípravě hodně, ale zase na druhou stranu já jsem si zase odpočinul a načerpal ty síly a myslím si, že u nás jako my to takhle nějak nestratíme, že stačí pár tréninků a ta fyzička jako je zpátky nebo takhle. Ale spíš trošku jako, jak jsem nezasáhnul v té přípravě do tolik zápasů nebo takhle, tak asi trošku s tím jako balónem nebo takhle, tak ne jako, že by to bylo pro mě problém, ale přesně nějaká ta jako pohoda, tak jako, ale věřím, že to bude v pohodě. Tak tam to ani nebylo moc jako o balónu, i když prvních 20 minut jsme jako, si myslím, to zvedli. Pak je škoda, že jsme od toho trošku ustoupili, i potom třeba vyloučení jsme mohli být trošku aktivnější, si myslím, ale už to bylo takový těžký a rozkouskovaný, oni už to udělali chytře ze slávisti, taky nás trošku popichovali a prostě jsou zkušený mužstvo a už si to pohlídali. Bych to nějak jako nezveličoval, když jsem jako pak druhý den slyšel něco, že, jako, že my jsme jenom byli agresivní a přitom jako oni hrajou takhle stejně, když prohrává někde nebo takhle. My tam samozřejmě nemůžeme jít s tím, jako dobrý, tak nám dejte trojku, my jestli si zase odjedeme a budeme hlavně kamarádi, tak to prostě nefunguje. Když prohráváte, tak máte nějaký ty emoce v sobě, takže jako zase ty zákroky v ostatní, když nepočítá ten cedi, který byl prostě se stane, ale tak ty poslední zákroky nebyly podle mě žádný zákeř nebo že by tam někdo někoho kopal zezadu schválně, takže za mě normální jako vyhecovaný zápas. No, přesně takhle to bylo i minulý ročník, vlastně to jsme začínali tady ze Slaví, pak jsme jeli hned na Baník, takže úplně stejně jak minulý rok a doufám, že to nedopadne stejně bodově jako minulý rok, protože to jsme oba dva zápasy nezvládli, takže teď doufám, že přivezeme minimálně, aspoň jeden. Je to podle mě třeba jako v hlavách těch hráčů to může být, ale jako to je zase špatně, aby jsme tam jeli a báli se nějakého jakoby výsledku nebo tohle. My musíme se soustředit na věci, které umíme, který jako, kde jsme nebezpeční a věřím, že pak budeme úspěšní. Mají silný mužstvo samozřejmě a s těma ambicema, ale co mají, tak teďka první dvě kola určitě to byly zápasy, kdy chtěli brát za mě, jestli mají takové ambice, jaký mají 6 bodů, mají z toho jeden, takže teď budou oni extrémně pod tlakem doma před svýma fanouškama, takže já jsem to tam zažil, jaký to tam je, takže teďka oni s přibývajícím časem, když to bude 0-0 nebo nám se podaří dát gola, tak budou nervóznější a nervóznější a to bude nám hrát do karet. V tom fotbale to takhle chodí prostě a to nějak jako mě to neovlivňuje. Samozřejmě s někým se vám hraje líp, s někým hůř nebo takhle, že si třeba prostě víc rozumíte, ale samozřejmě toho Kači mi je hodně líto, že už prostě se mu to táhne do zranění delší dobu a je to šikovný kluk a dobře se mě s ním hrálo. Takže jako to mě mrzí, no, Kondič byl, jako zase jsme věděli, že má kvality, co se týče jako odebírání míčů nebo takhle, takže
to bylo taky kvalitní hráč, ale teď tam máme zase náhrady a máme tam kluky, kteří se můžou ukázat a to je šance pro ně. Chtěli bychom víc ze dvou kol, ještě jsme hráli doma, ale ono si prostě v té lize si nevyberete nikoho, že si řeknete, že jo, tak toho porazíme, nebo to bude jednoduchý zápas. Tak teď už to takhle prostě není, za mě prostě to je strašně vyrovnaná soutěž. A můžete prohrát prostě s papírově slabším a můžete vyhrát jako s favoritem, takže my se budeme od zápasu snažit získávat ty body a ať je to s tímhle nebo s tímhle, na tom nezáleží. Jako pro ty lidi tam to je vlastně svátek ten fotbal, oni tam mají prostě práci a pak mají baník, takže jako v tom je to zase úplně, musím říct, že ta jejich atmosféra tam je jako vždycky jako skvělá, i když se tam prostě hrálo nějak dole, tak jako vždycky tam chodilo strašně moc lidí, což bylo super, no, takže, ale zase pro některý hráče, který třeba tam nejsou dlouho nebo nejsou na ten tlak zvyklí, tak to může být pro ně jako nepříjemný.